stojí před zrcadlem a vnímá každý nádech. Dívá se na bariéry, které mu do cesty postavila příroda. Ta nehybná zeď jeho vlastních limitů, která se zdá být silnější než jeho vůle. Zatímco ostatní prorážejí skálu silou, on pochopil, že tudy jeho cesta nevede. Jeho zápal není výbuch, co po chvíli zhasne. Je to neustálý tichý proud, co nezná odpočinek. Voda, která vypadá tak měkce a poddajně, ale v každém jejím pohybu je skrytý čas. Čas, který je největší zbraní proti všemu, co se tváří jako věčné a nezdolné. Není nic slabšího než tekoucí voda, a přesto nic nepřekoná její trpělivý tlak. Tam, kde se tvrdé láme, tam se měkké přizpůsobí, až nakonec